Milé sestry a bratři, milí mladí lidé, milé slavnostní shromáždění. Co vás napadne v první chvíli, když uslyšíte slovo musíš? Musíš. Musíš to udělat, musíš tam zajít, musíš. Nemusím nic. Ale mohu, že? Víte, že to je nejhorší slovíčko, které prožívají manželé a příčinou hádek v manželství? Protože manžel je v práci a slyší od svého mistra 15krát za 8 hodin musíš. Musíš to udělat, musí to být rychle, musí to být dnes udělané. A pak přijde domů, ještě nepřekročí práh a manželka mu řekne dalších 15krát, co všechno musí. Musíš vyhodit odpadky, musíš tamto. A dokážete si představit reakci, když tohleto se stane? Myslím si, že už nemusím dál pokračovat. Musíš. Zase nějaká povinnost. Nemají to rady naše děti? To slovíčko. Musíš. Zase někde musíš, něco musíš. Je to útok na naši svobodu, na naše pohodlí. Přikazuje nám něco ve chvíli, kdy nechceme a nemáme zrovna na to náladu. Nemáme na to chuť, nebo se nám nechce. A jako lidé jsme tvorové od přirozenosti velice pohodlní. Když to nemusíme, tak to neděláme. V některých momentech jsme na to alergiční, na to slovo a řekneme, já nemusím, ale já mohu. Jsou věci, kdy opravdu některé věci musíme udělat a musíme do toho zapojit celou svoji vůli. Maminky, které tady jsou, nebo otcové, někdy musí i 3krát za noc stát a nejsou vyspaní a musí třeba rožnout světlo pro svoji dceru, pro svého malého syna, protože zrovna jdou na záchod. A nechcete, aby zakopli, aby se jim něco stalo, takže naplňujete to slovo já musím. Nechce se mi, ale já musím, já to chci, protože ho mám rád. Na vojně se nám jednou stalo, že jsme dostali příkaz od velitele praporu uvolnit ucpanou odpadní lítinovou stoupačku. A víte, že čistící kus, kdo rozumíte instalatérství, že já jsem původem instalatér vyučený, tak lítinový čistící kus má 4 šrouby. A tak já jsem stál u toho čistícího kusu, měl jsem 19 klíč a postupně jsem uvolňoval jednotlivé šrouby. A až jsou poslední 2 do kříže, tak vezmete potom kladivo, stoupnete si tak 3 metry od toho, ideálně, abyste povolili ten vodní sloupec, který je nad vámi. A víte, jak to bylo na vojně? To byli vojáci, kteří měli velice průměrnou, mnohokrát podprůměrnou inteligenci. A mnozí vojáci, když měli špinavé věci, ponožky, tylka, tak oni si to nechodili vyměnit, ale oni to splachovali. Takže tak to chodilo na vojně a někdy
se objevilo v odpadním potrubí v průměru 125, už v ležatém, podotýkám, v ležatém, byly někdy i tepláky. Někdy tam byly spláchnuté i tepláky. Dokážete si představit moje zaťaté zuby? Řekl jsem si, musím to vydržet. Musím. Prostě musím. Ale vy všichni musíte vstávat do školy, do práce, učit se novým věcem, vynášíte odpadky, uklízíte prádlo, žehlíte, platíte složenky, kupujete dřevo a uhlí na zimu a to všechno musíte. A těch povinností možná i přibývá. Některé věci děláme neradi a z některých věcí jsme unaveni. Nejenom my lidé musíme, možná i chceme, ale Ježíš, který byl nám ve všem podoben, kromě hříchu, tak mnohé věci musel. Je to pravda? Musel. Jan 4. kapitola, 4. verš. Ježíš odešel do Galileje, ale musel projít Samařskem. Musel projít Samařskem. Musel nebo chtěl? Musel nebo chtěl? Nebo obojí dohromady? Možná chtěl a proto musel. Z historie víme, že do Galileje, když jste šli do Judska, tak tam existovaly minimálně 3 cesty. A Židé chodili těmi upravenými cestami, takovými těmi cestami, které pro ně nebyly obtížné. Víte proč? Protože na těch cestách většinou nepotkali člověka nepohodlného. Ale Ježíš šel cestou nepohodlnou a potkal tam také nepohodlnou ženu, nepohodlného člověka. Ježíš chtěl a proto i musel. Namáhavá cesta, komplikovanější cesta, horší cesta, těžší cesta. Takovou cestu byste si nevybrali. Ale je to cesta, která splnila svůj účel. Matouš 16. kapitola 21. verš. Od té doby začal ukazovat svým učedníkům, a teď můžete pokračovat, že musí jít do Jeruzaléma. My víme, že ve skutečnosti by nemusel, ale chtěl, rozhodl se. Nebylo to určitě něco milého, příjemného, ale on svoji vůli podřídil Bohu a rozhodl se, že zrníčko, které zůstane, zůstane samo, ale zrníčko, které padne do úrodné země, přinese užitek. Dneska v sobotní škole jsme o tom velice pilně uvažovali. Nechal na sebe křičet, plivat, řvát a nechal se ukřižovat. Nemusel, ale chtěl. Rozhodl se jít horší, nesnadnější, nepohodlnou cestou. A právě proto, že musí do Jeruzaléma, právě tuto cestu si vybírá. Žasnu nad lidmi, kteří si vybírají horší cestu, nepohodlnější cestu. Žasnu nad lidmi, kteří se zastanou, kteří pomůžou. Žasnu nad lidmi, kteří spěchají, ale přesto se zastaví a mají odvahu něco udělat.
Žasnu nad lidmi, kteří v koncentračním táboře se nechali vyměnit a řekli, radši já a toho druhého ušetřte. Ač to jsou jenom lidské činy, vždycky opepřené jenom sobeckostí, ničím jiným, přesto ukazují na úžasný kristovský rozměr. I mně, i tobě se někdy nechce. A někdy si musíme přikázat, protože i Pán šel těžkou, nepohodlnou cestou. Jaké cesty si vybíráš ve svém životě? Pouze ty pohodlné, kde ti nehrozí nebezpečí, kde ti nikdo nezdržuje? Prožít takovou sobotní školu, kde se něco naučíme, zakusit bohoslužbu, kde má být Bůh uctíván, vyžaduje od nás také musím. Musím přijít včas. Musím se dát jako oběť do této bohoslužby. A některé priority musí být i v mém životě přeházené. Prožít hezké věci nepřichází zadarmo, ale jsou vykoupené úsilím, snahou, často sebezapřením a často i tím škaredým slovem musím. A takto slovičko musím nemusí být jenom ozvěna zákonického postoje, ale někdy si můžeme říct, já musím, protože chci a vím, já jsem se takto rozhodl a za tímto rozhodnutím půjdu. I když to nemusí být vždycky pohodlné a příjemné. Má smysl jít proti své vlastní pohodlné přirozenosti, má smysl angažovat se pro druhé. Proč? Protože si to budeme dnes připomínat, že i tou cestou šel náš Pán. Amen.